Ty vole. Sorry za to slovo, ale tady velký. Oni se zeptali, co to je za pískání. Když to má dlouhý, on chytil totiž krtka. Musím hlídat tohle malého parchanta, aby mu nevzal tomu velkému, tady tomu černému, který tady utíká, aby mu nevzal toho krtka. Protože my nechceme tady, já ho nemůžu zachránit, protože my nechceme tady, takhle vypadá ta zahrada, tady jsou samý krčiny, ale a teďko nevím, kde je zase. Přišlo, jsem na něj šlápla. Jo, aha, on je tady. Hele, sorry, že já teď moc toho nenatočím, protože oni furt utíkají. No, on je hrozný hajzlík, tenhle malej.